Ahoj, krásná duše. V určitém bodě našeho života jsme udělali rozhodnutí, že se nebudeme mít rádi. Nepřišlo to jen tak z ničeho, protože když je člověk malé miminko, miluje se vším všude, miluje se bezpodmínečně. Nehledá na sobě žádné chyby, to jsme se naučili. Ale my můžeme udělat nové rozhodnutí. Můžeme se rozhodnout, že ode dneška budeme milovat sami sebe. Se vším všude. Všimli jste si toho, že někdy vás vaše emoce příliš ovládají? Je v pořádku být tady s těmi emocemi, ale nedávejte jim takovou moc nad vaším životem.